young Metro, don't trust you, I'm gonna show you. Beautiful morning, yeah, the sun of my morning. Právě jsem se rozhodl teda, že vám ukážu, nebo zkusím postavit God Meta Squad, podle mě nejlepší tým, který se dá momentálně poskládat, nebo který se dá poskládat ve FIFA 19, bez nějakých ikon, bez nějakých informů nebo něco takového, protože je aktuálně 11.9. a nic takového ještě nevyšlo. Tudíž zkusíme to poskládat nějak podle mě, jak si myslím, že by ten tým mohl vypadat nejlíp a byl nejsilnější. Ok, díky moc za info, Timo. D-bot, něco to stojilo, zkusit to spek nebo někoho. Jasně. Dobré, dobrý chat. Takže jdeme na to. Otázka, s jakou formací začít. Já bych nejradši dal 4-2-4. Ale když tak jako přemýšlím, tak já nemám úplně LVčko namyšlený, který bych tam chtěl, takže možná začnu... Začneme ze 4-4-2, chat. 4-4-2. To byla pro mě asi nejhranější formace na konci FIFA, byl jsem s něho dost spokojený, nevím, jestli bude fungovat v 19. Nicméně jde o to tam napráskat ty nejlepší hráče, podle mě. Já si myslím, že ve FIFA 19 bude jeden z nejlepších opět David De Gea. Na pravým obránci. Na pravým obránci bych možná dal příležitost, jelikož tam není žádná žádná ikona použitelná, jenom prostě trapnej Zanetti, který nikoho nezajímá, není vůbec dobrý, absolutně nikdo ho nehrál na nějaké velké stage, na nějakém kompetitivním modu, tak si myslím, že zůstane opět hodně hratelný, hodně kvalitní Walker. Nejsem si teda úplně jistý, jaký bude mít hodnocení nebo rating, jeho rating momentálně ještě neznáme v tuhle dobu, taktéž neznáme ani De Geovu kartu. Ale něco mi říká, že tihle dva prostě budou opět dost použitelní. Nebo dost používaní. Využívaný. Nevím co všechno. No, stoperská dvojce. Za mě asi budu věřit osvědčené kvalitě. Tudíž. Paolo Maldini. A teď je otázka, jestli Sol Campbell anebo Rio. Dost podobný statově, jak defendingem, tak rychlosti, ale přeci jenom Ferdinand je rychlejší, má teda horší physical, ale Campbell je zase silnější. Ale já asi budu věřit prostě osvědčené kvalitě a to je Rio. Rio byl prostě top. A Rio může zase nahradit podle mě jedině Team of the Year Varan, pokud dostane Team of the Year kartu. Takže za mě Rio Maldini. Jedna z nejlepších asi dvojic, kterou můžete kdykoliv jako ve FIFA 19 postavit. Na left backovi. Tam je to jako dost spekulativní. Jelikož nemáme úplně ty nejkvalitnější karty k dispozici teďka momentálně. Z koho bychom to mohli postavit, tak je Alba, dejme tomu Marcelo, dejme tomu Alexandro, dejme tomu Carlos. Alaba, ale ten nevím úplně, ten si úplně nejsem jistý, jestli Alaba. Nevím, já nevím, jaký byl ten Carlos v té 18. Já si myslím, že moc jako lidí ho nehrávalo. A otázka. Bude důležitější 10 pace před 10 physiclem
Za mě si myslím, že ano. Takže já bych se nebál klidně tam dát Marcela, Sandra, o Carlose, alebo asi hodíme pryč, ten vypadá z nich nejméně atraktivně. Ale co jsem tak jako vysítil z toho dema, co jsem hral na Gamescomu, tak jako fyziku je dost důležitá. Nicméně bude důležitá i rychlost a to Carlos je z nich nejmenší, takže já teďka mám dilema mezi Marcelem a Sandrem. A asi budu věřit možná Sandrovi, chat, protože high a výška. Je z nich asi nejvyšší, tuším. Takže budu věřit Sandrovi. OK? No. Na pravou stranu tam prostě nemůže být nikdo jiný, jako. Že sorry, ale tady nikoho jinýho nevidím na tuhle pravou stranu. Než George Best. Nikdo jiný tady prostě není tak kvalitní. CMK. Opět máme v jedné pozici jasno. Ruud Gullit, který prostě bude silnější ještě víc než 18, si myslím za mě. Druhý CMko. Tam jako přemýšlím nad dvěma jménama. Buď to Viera, který byl jako jeden z nejhratelnějších ve FIFA 18. A nebo Miša Balak, který má má horší defenzivní staty než Viera, ale zase má lepší ofenzivní staty. Já se byl vždycky jako radši pro ofenzivu a strašně mě zajímá, jak bude hrát Balak. Já si myslím, že Balak bude kompetitivní karta jako prase, protože je vysoký, má perfektní word creaty. Má perfektní staty pro toho zahrát i to CDMko, nebo i to CMko. Takže já bych asi věřil Balakoviče. Upřímně. Na LM mě nenapadá... Mě nenapadá asi úplně jako nikdo. Ale na koho prostě budu mířit a na koho jsem zvědavej. A klidně ho dám asi na tu sedmičkou chemistry. Tak bude... Eusebio. Který když ho dáme na CM, tak bude prostě na sedmičkové a bude happy. Bude na sedmičce, všichni jsou normálně na desíce, jak mají být. Tak za mě asi Eusebio. Nevím, jestli Neymar. Možná Figo. Figo možná. Figo s porovnáním se u sebe jen 93 dribbling, 92 dribbling. Je rychlejší, má myslím 5 fyzičkový skilly, Figo nemá. Má o jednu horší physical, má horší přihrávky, ale lepší střelu. Za mě asi Eusebio. That's all. No, a Hrot, tady si myslím, že to máme vyřešený. Tady je to úplně jasný, takže tady všichni budeme mířit na tyhle dva. R9 a CR7. Čet, takže tohle je za mě asi ten nejlepší možný tým, který se bude dát postavit ve FIFA 19, když nebereme žádný Team of the Season pozdější karty. Ivka, já nevím co všechno, OTVčka nebo tak, prostě pracujeme zatím s tím, co máme k dispozici v databázi a tohle je pro mě asi ten jako nejsilnější tým, který se dá postavit. Já bych to osobně klidně switchnul do 4-2-4 a hrál to takto. Takhle bych to normálně hrál, ty vole. No a takhle bych naběhl do první víkendovky, jakože 4-2-4, Balak, Gullit, R9, CR7, nicméně ty prime karty vyjdou až nevíme kdy, že jo. Ty prime karty nebudou hnedka dostupný.
Ale tohle je za mě podle mě ten jeden z nejlepších týmů, který se bude dát postavit. Samozřejmě bude spekulativní, jestli náhodou Marcelo by tady nebyl lepší, jestli tady nebude lepší Valencia, nebo náhodou někdo jiný. Nebo místo Ferdinanda třeba Varan. That's all. Nicméně tady by pak musel být Marcelo, že jo. Ale čili já si myslím, že toto jo. Toto je prostě GOAT meta squad za mě. Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way.